Ještě se podíváme, jak se FIMI spravuje v čase. Tedy projdeme si typický plánovací a vyhodnocovací cyklus, ukážeme si importy a nakonec se zmíníme o dodatečných nastaveních. Na začátku plníme systém daty. Vytvoříme seznamy, nejlépe pomocí importu položek seznamů. Pokud máme historická data, připravíme je do jednoduchých excelovských šablon a naimportujeme do FIMISu. Zde nám pomáhá mapování položek a kontrolní výpisy nedostatků. Aktuální období, ve kterém pracujeme, se nastavuje u jednotlivých verzí. Perioda od udává, od kterého měsíce jsou hodnoty editovatelné. U plánu nastavíme leden příslušného roku plánu. Naplánujeme ve formulářích, sledujeme odchylky od loňských hodnot nebo od hodnot hrubých firemních cílů. Schválíme plán a rok začne. Okopírujeme hodnoty plánu do výhledu, abychom měli ve výhledu výchozí stav. Když máme uzavřenou skutečnost za leden, naimportujeme do FIMISu a nastavíme na verzi skutečnosti periodu únor a na verzi výhledu také únor. Necháme pracovníky upřesnit hodnoty výhledu od února dále a sledujeme odchylky. Poté schválíme. Když uzavřeme účetně únor, naimportujeme, posuneme periody na březen a proces opakujeme. Tato ukázka typického plánovacího a vyhodnocovacího cyklu není ve FIMISu žádné dogma. Cykly můžete používat čtvrtletní, náhodné nebo dokonce žádné. Nemusíte účetní skutečnost ani uzavírat, pracujte s dohady, můžete ji uzávěrku přeskočit a pracovat nouzově s hodnotami posledního výhledu. U malých struktur si můžete skutečnost zadávat ručně nebo s ní vůbec nepracovat a vše editovat pouze ve verzi výhledu. Nejlepší je se spojit s pracovníky naší podpory a s těmi potřeby probrat. Doporučí vám nejlepší postup a jeho nastavení. Je doporučeno primárně pracovat v tzv. Hlavních verzích, které systém automaticky považuje za aktuální a správné. Ostatní verze slouží k archivaci nebo k modelaci. Pokud pracovníci provedli upřesnění výhledu v hlavní verzi, okopírujeme si tyto hodnoty do jiné verzi pro jejich archivaci. Při dalším upřesnění výhledu pracovníci opět editují hodnoty hlavní verze výhledu. A pak máme možnost porovnat nový výhled s archivovaným posledním výhledem a posuzovat tak vývojovou odchylku. Pokud potřebujeme provést modelaci hodnot, okopírujeme je do jiné verze a zde můžeme hodnoty upravovat, zjišťovat dopady a vyhodnotit odchylky od originální verze. Mocným modelačním nástrojem je vkládání hodnot přímo na uzlové neboli součtové buňky. Zapněte si tuto funkci v nastavení nad tabulkou a vyzkoušejte editaci uzlových hodnot, třeba takto. A systém ostatní hodnoty ihned poměrově dopočítá.